My jsme se věnovali dnes v debatě vlastně třem tématům. To byla Ukrajina, Líbie a Egypt. A připadá mi, že ve všech těch třech tématech jsme se dobrali poměrně docela slušné nějaké společné pozice, na které jsem přesvědčen, že panovala víceméně zhoda. Kdybych začal Ukrajinou, tak tam byla zhoda na tom, že pro nás je důležité, aby Evropa byla plně angažovaná na Ukrajině, abychom v žádném případě neomezili nebo nějakým způsobem neskrátili tu roli, kterou dnes na Ukrajině máme, protože ten půdorys, na kterém jsme my budovali, na kterém se pohybujeme, Minská dohoda, je něco, co je stále pro nás nejlepší varianta a od ní se odvozuje vlastně i další postup členských států Evropské unie. Takže my stále opakujeme, že naplnění Minských dohod Jedné z nejlepších kritérium posuzování vývoje té situace. Samozřejmě, že nás znepokuje ta poslední eskalace. Teď to vypadá, že se situace uklidnila. Ne, ne, nemyslím si, ale že by došlo k nějakým zásadním ziskům na jedné nebo na druhé straně, takže vlastně. To nevede k závěru, že by se situace nějak zásadně posunula. Samozřejmě každá taková eskalace je špatná a celková eskalace na Ukrajině by byla pro nás mořádně špatně. Ale tady je třeba teď vyvinout maximální úsilí na to, abychom, abychom drželi tu zásadní původní pozici. U toho stolu si myslím, že na tom byla široká zhoda. My jsme rozebírali ty reformy, které byly provedeny na Ukrajině v poslední době. Tam je řada věcí, která skutečně se pohla ku předu. Ukrajina vlastně splnila věci, které se týkají výzové liberalizace, a e, myslím si, že tam jsou výsledky, to je nesporné. Na druhé straně jsme se samozřejmě bavili také o tom, kde je vlastně pořád nedostatek. Ono je třeba si vždy uvědomit, že celkově podmínky pro reformy na Ukrajině nejsou zrovna ideální, je to velmi obtížné situaci a udržet ekonomický vývoj a stabilitu v takových podmínkách je velmi obtížné. To znamená, myslím, že byla zhoda i na té podpoře, podpoře toho současného vývoje Ukrajiny a na tom, aby se Ukrajina udržela kontrolu nad svým územím. To znamená, že i pro posuzování vývoje na Ukrajině je důležité, aby se skončila Ruský vliv na Donbase, ovlivňování vývoje na Ukrajině, omezování nebo popírání její teritoriální integrity, aby bylo umožněno Ukrajině ovládat své hranice a mít plnou kontrolu svých hranic. To jsou vlastně podmínky pro to, abychom mohli říci, že situace na Ukrajině doznala zásadní změny. Takže můj pocit z té debaty je, že je poměrně jasná zhoda v podpoře těch základních principů, které jsme vůči Ukrajině a v té evropské politice na Ukrajině prosazovali do posud. Podobně jsme došli ke zhodě, co se týče Líbie. Tam zůstává v platnosti podpora vládě národní dohody. Jakkoliv jsme konstatovali, že jsme za těch devět měsíců po tom, co se vláda přestěhovala od Tripolisu, samozřejmě jsme měli větší očekávání, že se podaří lépe kontrolovat území Líbie to se stále nedaří. Cesta z toho, ta byla v té diskuzi viděna především v tom, abychom to postavili na více regionální rámec, nebo abychom do toho zahrnuli ty další země. Především Egypt, ale také se mluvil o Alžíru. Takže, jak víte, asi pan minister Šukri, egyptský minister zahraničí, je pozván na Radu pro e, zahraniční záležitosti, a rádi bychom i s Egyptem mluvili o odpovědnosti, kterou má za vývoj regionu a to, že by mohl významně pomoci stabilizovat situaci v Libii. On má na tom eminentní zájem, protože víte, že má mimořádně dlouhou hranici a ta situace v Libii destabilizuje i Egypt. Takže dá se říct, že z Libie jsme volně přešli na téma Egypt, kde jsme se zabývali vlastně naší spoluprací s Egyptem a zhodli jsme se na tom, že role Egypta je mimořádná v regionu, On je opravdu trochu klíčem ke stabilitě v celé té oblasti. My jsme se zabývali těmi, těmi principy, prioritami, prioritními principy, které jsme, chceme společně sformulovat a zhodnout se na nich s Egyptem. Chceme nebo chtěli bychom vlastně využít i té otázky Libie, abychom tady vytvořili další možnou platformu spolupráce mezi Evropskou unii a Egyptem. Zároveň tady je vědomí toho, že situace v Egyptě je dnes složitá. Hlavní problém je ekonomický, to je poměrně těžká. Složitá ekonomická situace a demografický. A je evidentní, že máli si udržet stabilita Egypta, tak Evropě by stálo za to na tomto procesu se podílet. Zároveň samozřejmě diskutovaná otázka lidských práv, protože ta úroveň současná v Egyptě je poměrně špatná. E, myslím si, že, že nemělo by to být tak, že bychom tu spolupráci ekonomickou měli podmiňovat Nejdřív tím postupem a pokrokem nějak v té oblasti lidskoprávní, spíš bychom to měli pojednávat paralelně, protože by bylo nedobré dnes říct si, mi my vám nepomůžeme dokud. Jako proto si myslím, že je třeba obě otázky pojednávat paralelně a současně a zároveň vytvořit nějakou novou etapu spolupráce s Egyptem, kde bychom si jasně řekli ty oblasti, ve kterých bychom se pokusili s Egyptem spolupracovat a především také pomoci konsolidaci této země, která je pro nás klíčová v řadě ohledu také z hlediska boje s terorismem, otázky migrace, protože tam je 7 milionů uprchlíků, jak zaznělo dnes během té debaty, kterou jsme vedli a země, která se navzdory složit té složité situaci neuvěřitelně boudlivě žene kupředu, protože se tam každý den narodí dalších 7000 tisíc egyptianů. Takže to je, samozřejmě, to je samozřejmě země, která má obrovskou dynamiku a její vývoj může zásadně ovlivnit dění, dění kolem. A je velmi důležité s touto zemí dokázat dobře komunikovat a spolupracovat. Takže i tady si myslím, že přes všechny ty různé příspěvky nakonec ta zhada na tom, že Egypt je pro nás dnes zásadní partner, tak to byla, myslím, že ta úroveň té zhody byla velmi slušná. A já byl v ve všech těch třech bodech, které jsme dnes tak jsem cítil, že jsme schopni se dobrat společné pozice. Český rozhlas. Pane ministře, vy už jste ráno naznačil, že za důležité považujete pro řešení situace na východě Ukrajiny zapojení spojených států. Byla řeč i o tom a podporuje Evropská unie to, aby se do, té, do toho uklidnění té situace na se zapojila nová americká administrativa? To si myslím, že nikdo nespochybňuje, ale v té diskuzi spíš zaznívalo, že si musíme své úkoly taky plnit sami i v této věci. Že totiž vytvořit jasnou jednotnou pozici evropskou je i předpoklad vlastně té spolupráce se Spojenými státy. Trochu jak v oblasti obrany nebo v alianci. A to tady dnes opravdu zaznívalo, že vlastně my musím, že naše dis, pokud by byly existovaly nějaké disparity a nějaké diference, tak nám je nikdo druhý nevyřeší. Ty si musíme vyřešit sami a ta pozice musí být jednotná na evropské straně. Ale podotýkám dnes sem ten dojem, že tu jednotu jsme schopni vytvořit poměrně silný, protože nikdo ty základní principy nespochybňoval. Takže byla tam podána informace, také například nový ministr Zygmar Gabriel informovalo o jsem jednání s panem Tillersonem a s americkou administrativou ale nebyla to zásadní věc. Myslím, že jsme my se plně věnovali tomu, jak má vypadat evropská pozice a, a ta je, to je pro nás v této chvíli to základní. Dobře, ale kdyby se ta americká pozice změnila, tak ten najednou, jak to říct, Západ bude mít dva přístupy k Rusku? V těch diskuzních příspěvcích, které tady dnes zněly, nikdo moc nepředpokládal, že by k takovéto změně mělo dojít. A jak jsem řekl třeba vystoupení Zigmara Gabriela, to bylo spíš ujištěním, že dokonce i z úst State ministra zahraničí Spojených států vlastně zaznělo, že minské dohody jsou základem postupu společného. Takže tam byly obě věci, jak, že ten postup je společný, tak i to, že minské dohody jsou základem. Já vím, že byste mi teď mohl uvést nějaké jiné výroky, které v minulosti zazněly, ale tohle se nerozebíralo a vycházelo se z toho, co bylo čerstvě k dispozici. A je tam silný předpoklad, že americká politika v tohle bude kontinuální a že není třeba si hrát s nějakými změnami. V tomto ohledu, co čekáte od té ohlášené květnové návštěvy Donalda Trumpa v Bruselu na zasedání severoatlantické aliance? Tak to bude vlastně první setkání vrcholu americké administrativy s představiteli členských států aliance. Takže to, to, to bude určitě důležité jednání. A do té chvíli já spíš bych řekl, že se snad americká administrativa usadí této chvíli vyvolává veliké, velikou pozornost a veliký, veliké i, bouře mínění kolem, ale já jsem přesvědčen, že do té doby je skutečně čas na to, aby se věci vyjasnily. A já spíš předpokládám, že to jednání povede k tomu, že se zhodneme na těch principech, které jsou pro obě strany, když mluvím o evropské části a Spojených státech, že jsou obě dvě strany přínosné. Já jsem pořád přesvědčen, že. Role, status síla Spojených států se v minulosti do značné míry odvozovaly právě z pozice a z podpory Evropy a Evropské unie, Evropských států, aliance a jsem přesvědčen, že tohle bude vnímat i nová americká administrativa, jen se trochu rozkouká. Vy jste, pane ministře, před zasedáním šéfu diplomací řekl, že situaci v Rumunsku považujete za vážnou. Jak to rezonovalo, když jste se o tom třeba bavili? Samozřejmě, že to nebylo na jednání, ale mezi sebou. Je to velké téma? Jsou tam taky velké obavy? Byl to nový rumunský šéf diplomací, který možná k tomu něco povedal, pan Meleška. Ano, my jsme se bavili, ale spíš jsme se bavili jenom Kulárově hmm. s ministrem zahraničí Rumunska. Který vysvětloval tu pozici vlády, ale pozor, to první nebylo oficiální jednání, to byla jenom, jenom debata mezi sebou. A on spíš ukazoval na to, že pokud se zruší ta uh, sporná ustanovení, takže on byl přesvědčen, že by se situace měla uklidnit. Uh, takže to je vlastně ten z toho sporu, to je vlastně to, oč jde. A pokud v tomhle vláda ustoupí, tak on předpokládá, že se to podaří potom i veřejně vysvětlit. Tady samozřejmě z toho panuje znepokojení, protože jedna z členských zemí, pokud má půl milionové zhromáždění nespokojených lidí, kteří poměrně krátce po volbách vlastně jsou takto nespokojeni s vládou, tak to vytváří dojem, že něco v tom systému nefunguje. To pak znamená, že jako by ty volby nebyly pro lidi dostatečné možnost vyjádření své vůle, když vlastně takto krátce po nich se spochybňuje možná ne výsledek těch voleb, ale vlastně ten výsledek, jako kdyby nebyl dostatečný a jako reprezentanti, kteří byli právě zvoleni, jsou zhledáváni lehkými a nedostatečnými. A to je, to je samozřejmě jako kdyby veliká otázka, jak ten systém vlastně funguje a že v tom může být jako vážný nedostatek. Tady se také mluví o tom, že tady je velká role prezidenta že v současné době, který se stává součástí těch demonstrujících a přitom je součást té, té exekutivní moci. Takže to byla věc taká, která se diskutovala a snažili jsme se spíš lépe cho, pochopit, jak k té situaci došlo. Ale nemyslím si, že by to byla hluboká diskuze a je to spíš dáno tím, že tady řada mých kolegů se spíš ptala, jak je to možné, co se stalo a jak je ta situace vážná.